to se v hlavě probíhlo i v takovémto verbálním špičkování otce se synem. Startovní číslo 212, Josef Sázavský se spolujezdcem Lukášem Jilkem. Jejich vůz 21.03. Vzpomeňte si, jak se staly fronty v mototechnách na tyto vozy a kdo měl takovýto vůz, tak to už byl pan někdo, protože měl výjimečný vůz a myslím si, že ty vozy jsou do dneška skvělý. Malý Bubar Klatovi, jeden ze sponzorů této posádky, tam zřejmě asi večer skončí. Nejlepší odpověď byla na dotaz. Výkon toho, tak a už tady máme Martina Pihar.